Krásný den vám přeji. Dnes jsme na Zbraslavi, konkrétně na ulici Neužilova. Je tady na prodej byt 1KK o 26,45 m čtvereční. A co by tu možná chybí na jeho velikosti, dožene 100% promyšleností každého centimetru. Nábytkem na míru, krásným výhledem na terase, k tomu garážové stání a nechybí mu dokonce ani sklep. Zbraslav se rozkládá v údolí Vltavy na soutoku s Berounkou a je vstupní branou do Povltaví a Posázaví, takže je tady opravdu krásně. Přemýšlela jsem, pro koho by byl byt vhodný. Pro jednoho značka ideál, kancelář s možností přespání nebo rovnou služební byt? Kousek opodál se rozšiřuje krajské ředitelství policie, tak proč ne? V celém bytě je udělán nábytek na míru, který je součástí prodeje. Hlavní místo skrývá rovnou několik zón. Kuchyňský kout je vybaven kuchyní na míru s troubou, digestoří, lednicí, mikrovlnkou, sklokeramickou deskou a myčkou. Z předsíně se dostanete do koupelny se sprchovým koutem, toaletou a prostorem na pračku. Dále je k dispozici skvělá komora, kde je opět nábytek na míru, takže stačí jen vybalit tašky a bydlíte. U okna je kombinovaný stůl, pracovní a jídelní. I když přes teplé měsíce bych jistě jedla na terase. Ať už budete byt využívat trvalému nebo občasnému přenocování, tak místo je báječné. Kousek od domu je autobus, kterým jste za 20 minut na Smíchovském nádraží. Autem jste za chvíli na Strakonické a v centru do 20 minut. Na nákupy je vám k dispozici blízký Lidl a na Zbraslavském náměstí najdete celou řadu dalších obchodů, restaurací a služeb. Na procházky můžete vyrazit k mrtvému rameni Berounky, na báně nebo do lesoparku Borovička. Na brusle či kole jsou krásné trasy podél Vltavy, kolem Berounky nebo do přírodní rezervace v Břežanském údolí. V Peluňku se najdou milovníci golfu a v Chuchli si na své přijdou milovníci koní. V neposlední řadě stojí za zmínku krásný zbraslavský zámek a jeho zahrady. Máte pocit, že byt splňuje vaše očekávání? Tak mi zavolejte a potkáme se tady. Budu se těšit. Krásný den!